Internetová televize Kroměříž. Plesy měly v Kroměříži vždy velkou tradici. Pořádali se již za první republiky. Samo město však poslední léta nemělo samostatný ples. Až letos. A vsadilo na jistotu prověřenou z minulých úspěšných akcí pořádaných Rádiem Kroměříž. 15. ledna 2016 tak bylo zavdáno na novou tradici, která nese název Reprezentační ples města Kroměříže a Rádia Kroměříž. Ohňové vítání návštěvníků plesu předcházelo hudební produkci swing bandu Kroměříž ve foaje Domu kultury. Zaplněném společenském sále zahájili ples, laděný ve stylu Jamese Bonda, starosta města Kroměříže Jaroslav Němec spolu s ředitelem Rádia Kroměříž Romanem Konečným. Dámy a pánové, tímto okamžikem zahajujeme reprezentační ples města Kroměříže a Rádia Kroměříž. V hlavním sále po celý večer hrála k poslechu i tanci kapela Charlie Ska Band Ludvíka Čihánka. Svíčky na stolech jako skoro jediné osvětlení dodávaly prostoru potřebnou intimitu a bondovskou tajemnost. Pestrý program večera otevřel svým předtančením známý kroměřížský taneční klub KST Swing. Diváci mohli obdivovat také umění mladých mažoretek. Návštěvníci ocenili i bohatě zásobený a po celý večer neúnavně doplňovaný slavnostní raut v restauraci Scéna. Komponované 10-minutové Casino Royale kadeřnického salonu EF Evy Formánkové nabídlo v unikátní show ukázky profesionální kadeřnické a modelingové práce podřízené přísně stylu bondovského tématu večera. Výběrem svých rytmicky i stylově pestrých tanečních ukázek se poté představil taneční klub Gradace. Magnetem večera bylo vystoupení populárního slovenského zpěváka Miroš Birky a jeho kapely plné skvělých muzikantů. Více než hodinový koncert diváky uchvátil tak, že i tanečníci stáli u pódia a neúnavně kapelu povzbuzovali. Není divu, že se Miroš Birka rád na scénu vrátil a přidal několik svých dalších hitů, které mu vynesly bezpočet hudebních ocenění. Ke každému plesu patří i tombola. Hodnota jejich cen převýšila částku 100 000 korun. Zájemci o dobré víno a poslech lidových melodií mohli strávit hezké chvíle v hudebním sále Domu kultury. Tady po celý večer hrála známá cymbálovka Josefa Marečka z Uherského Hradiště.
A protože správný ples musí trvat až do časných ranních hodin, ti vytrvalí mohli nakonec příjemnou společenskou událost protancovat na diskotéce Rádia Kroměříž. První společný reprezentační ples města Kroměříže a Rádia Kroměříž se rozhodně vydařil. Rádi bychom poděkovali všem, kteří se na jeho přípravách a realizaci podíleli. A podle spokojených výrazů jeho návštěvníků se už všichni určitě těší na ten příští, který bude opět zahajovat plesovou sezónu v Kroměříži v roce 2017.